nějaký nastydlý nebo co. Je tady prostě mrtvola v tom příběhu. Kdy došlo k úmrtí, záleží na chladnutí těla. To je zajímavý případ. Říkejte ho. Vstávej! Čert nikdy nespí. To zvonění by vzbudilo i mrtvýho. Dobrej, posmrtná služba. No tak to pojďte dál, nestyďte se. Mé jméno je Rigor Mortis. Možná jste už o mě slyšel. Nebo ne? Třeba z detektivek? Nic? Nic vám to neříká? Tak nám teda ukažte, kde k tomu došlo. Sedejte. Tady v křesle, takhle mě to jako vrzlo a už jsem byl natažený. Jo. No a mohl bych třeba vypláznout jazyk takhle. Ale no tak, to snad nemyslíte vážně. Můžu se jít ještě převlíknout z toho pyžama, ono už trošku smrdí. Tak to vůbec nechodí. Smrdět, páchnout budeš, dědo. Dobře, dobře. A takhle by to mělo být, nebo takhle. Tak se tu teda mějte a až budete připravený, tak vypuste duši. Jo? A doporučte nás přátelům. Díky. Nebo vlásek, prosím.